Já teď pozvu Luci, aby nám přečetla text, který se nám hodí k dnešnímu slovu. Skutky apoštolů 17, 1-9. Dali se cestou, která vede přes města Amfipolis a Apolonii, a přišli do Tesaloniky, kde měli žiné synagogu. Pavel jako obvykle přišel do jejich shromáždění a po 3 soboty k nim mluvil, vykládal písmo a dokazoval, že Mesiáš musel trpět a vstát z mrtvých. A ten Mesiáš, řekl Pavel, je Ježíš, kterého já vám zvěstuji. Někteří z nich se tím dali přesvědčit a připojili se k Pavlovi a Silasovi. Také velmi mnoho Řeků, kteří už ctili jediného Boha a nemálo žen z významných rodin. To však naplnilo Židy hněvem a závistí. S pomocí několika ničemných lidí z ulice vyvolali srocení davu a tak pobouřili celé město. Pak napadli Jásunův dům a chtěli Pavla a Silase postavit před shromáždění. Když je nenalezli, vlekli Jásona a několik bratří k představeným města a křičeli: Ti, kteří pobouřili celý svět, přišli i k nám a Jáson je přijal do svého domu. Ti všichni porušují císařova nařízení, protože tvrdí, že pravým králem je Ježíš. Tato slova poděsila všechen lid i představené města, ale když Jáson a ostatní zaplatili záruku, byli propuštěni. Děkuju. Tak, milí přátelé, bratři a sestry, dneska je to mimořádná bohoslužba, nebo pro mě jako kazatele mimořádná příležitost, že jsme tady vlastně ze všech 3 sborů, ze Swinu. Já vás ještě úplně všechny neznám, takže úplně nevím, kdo kam patří, ale s mnohými už se z vás znám, s někým se znám podle vidění, s někým se rád brzo seznámím. Ze Swinu, z Budějovic i z Krumlova, z těch našich 3 společenství. A tak jsem přemýšlel, co bych dneska vlastně celému sboru měl říct. A přemýšlel jsem o mnoha věcech. A nakonec jsem se rozhodl, nebo nějak mě k tomu přivedly různé takové otázky, nebo možná očekávání, které vnímám. Jeden člověk mi řekl: a jaký sbor chceš budovat? Možná vás to zajímá. Kudy chci jít spolu s vámi. Četl jsem před časem výsledky Pulzu, cesty obnovy, a tam se několikrát se tam objevovalo, chybí nám vize. Já si to úplně nemyslím, protože všichni křesťané tu generální vizi máme. Od té doby, co Matouš sepsal evangelium, dopsal až do 28. kapitoly, tam je napsáno: jděte ke všem národům, rozšiřte evangelium po celém světě. To je vize jako hrom. Ale rozumím tomu, že prostě nějak potřebujeme to uchopit nějak konkrétně. Co to znamená pro náš sbor, co to znamená pro mě, pro moji rodinu, pro moji službu. Kde je to místo v tomhle obrovském poslání, kde je to místo pro náš sbor, pro mě osobně. Já nemám vizi pro tento sbor, ale rád ji budu spolu s vámi hledat. Ale chtěl bych se s vámi sdílet o tom, co mě fascinuje na jednom konkrétním sboru. Není to ani City House v Brně, ani Praha 13, to neříkejte Davidovi, až přijede odpoledne, jsou to skvělé sbory, dělají tam skvělou práci, ale chtěl bych mluvit o jiném sboru. Chtěl bych mluvit o sboru, o kterém mluví Bible, a to je sbor v Tesalonice. Protože to je sbor, který mě fascinoval. Byl to sbor, který byl široko, daleko známý jako misijní, zdravý, aktivní, bychom mohli říct krásný sbor.
Nejprve vůbec o té Tesalonice. Tesalonika, poprosím o první slide, byla a stále je důležitým námořním přístavem v severním Řecku. To není žádná báj, to je konkrétní město, možná jste tam někteří byli na dovolené. Bylo to prominentním městem v Makedonii a byl to důležitý přístav. A zároveň ta Makedonie byla vlastně hlavní zastávkou na takzvané Ignatia Way, hlavní římské silnici, která vedla vlastně od východu na západ. Důležité město. A právě tady, na strategickém místě, se apoštol Pavel zastavil, v podstatě na druhém místě, první bylo Filipis, když šel přinést evangelium do Evropy. Bylo to na druhé misijní cestě. A my jsme slyšeli, jak vlastně apoštol Pavel tam kázal relativně krátkou dobu. Zaregistrovali jste někdo, jak dlouho tam kázal? Prosím? 3 soboty. 3 soboty, tak tam byl možná měsíc. A pak ho vyhnali. On musel odjet, nebo utéct. Pak kázal vedle v Beroji, pak šel dolů do Aten, do Korintu a tam po nějaké době psal dopis 1. Korinským, protože si říkal, já jsem tam byl tak krátkou dobu. Jaký ten sbor je? Jestli jim něco zůstalo. Tehdy neměli mobily, že, aby si zavolali, nebo nějaké videopřenosy. A dostali se k němu Pavlovi úžasné zprávy. A Pavel on napsal 2 epištoly do Korintu, do Tesaloniky, tak v tom prvním dopise dokonce napsal toto. Vy, tesaloničtí, jste se stali příkladem všem věřícím v Makedonii a Acháji. Od vás se slovo Páně rozeznělo nejen po Makedonii a Acháji, ale o vaší víře v Boha se ví všude. Takže není třeba, abychom o tom vůbec mluvili. Lidé sami vypravují, jak jste nás přijali, jak jste se obrátili od model k Bohu, abyste sloužili živému Bohu a skutečnému a očekávali z nebe jeho syna, kterého vzkřísil z mrtvých. Přátelé, není to fascinující. Pavel tam 3 týdny mluví a vznikne takovýhle sbor, který naplní, saturuje evangeliem prostě tu celou oblast. Já vím, že to je možná nějaká hyperbola, že tam jistě bylo mnoho lidí, kteří Pánu Ježíše nepatřili a odmítali a tak dál. Ale prostě ten sbor byl viditelný, byl hmatatelný, byl slyšitelný, prostě byl to skvělý sbor. A tak jsem přemýšlel o tom a dlouho o tom v tesalonickém sboru přemýšlím. A hledám, co z toho si vzít pro nás. A tak bych spolu s vámi chtěl sdílet to, co jsem tam nějak objevil, a ono to v podstatě je hned na začátku, není to nic složitého. Jsou to takové 3 klíče. 3 klíče, tak jsem to nazval dneska, 3 klíče zdravého misijního sboru. Jako byl sbor v Tesalonice. A já k tomu teď přečtu prvních 10 veršů z listu apoštola Pavla do Tesaloniky. Pavel, Silvánus a Timoteus, tesalonické církvi, v Bohu Otci a Pánu Ježíši Kristu, milost vám a pokoj. Stále vzdáváme díky Bohu za vás, za všechny a ustavičně na vás pamatujeme ve svých modlitbách. Před Bohem a Otcem naším si připomínáme vaši činnou víru, usilovnou lásku a vytrvalou naději v našeho Pána Ježíše Krista. Víme přece, bratři Bohem milovaní, že patříte k vyvoleným, neboť naše evangelium vám nepřišlo pouze v slovech, ale v moci Ducha Svatého a v přesvědčivé plnosti. Víte, jak jsme si kvůli vám počínali, když jsme byli u vás. A vy jste jednali jako my i Pán.
když jste uprostřed mnohé tísně přijali slovo víry v radosti Ducha Svatého. Tak jste se stali příkladem všem věřícím v Makedonii a Acháji. Od vás pak se slovo Páně rozeznělo nejen po Makedonii a Acháji, to je dnešní Řecko, ale o vaší víře v Boha se ví všude, takže není třeba, abychom o tom vůbec mluvili. Lidé sami vypravují, jak jste nás přijali, jak jste se obrátili od model k Bohu, abyste sloužili Bohu živému a skutečnému a očekávali z nebe jeho syna, kterého vzkřísil z mrtvých, Ježíše, jenž vysvobozuje od přicházejícího hněvu. Jako byl apoštol Pavel sám byl nadšený a překvapený velmi příjemně, jaké zprávy z toho tesalonického sboru vlastně dostal. A možná někde chtěl přinést evangelium a oni říkali, no my už jsme o tom slyšeli, nějaký člověk z Tesaloniky nám už o tom říkal. A tak tři klíče, jak se to stalo, že tenhle sbor vyrostl do takhle krásného misijního sboru. A ty tři klíče jsem vybral z 3. verše. Před Bohem a Otcem naším si připomínáme za prvé vaši činnou víru, za druhé usilovnou lásku a za třetí vytrvalou naději. To je to první, co Pavla napadlo. Už ve 3. verši po nějakém představení říká, tohle to mě napadá, když o vás přemýšlím a když vám píšu. Připomínám si vaši činnou víru, usilovnou lásku a vytrvalou naději. My jsme to četli v českém ekumenickém překladu, trochu přesněji je to ve studijním překladu. Tam je napsáno, připomínáme si váš skutek víry, námahu lásky a vytrvalost naději. Víte, čím je to zajímavé? Že to není, já si připomínám vaši víru, lásku a naději. Tam je jakoby, ale on si připomíná ten skutek, námahu a vytrvalost. Jakoby to podstatné jméno není ta víra, láska a naděje. Ale to podstatné jméno, ta podstata je ta činnost, ten skutek. Ta námaha lásky, ta námaha a ta vytrvalost. A o tom bych chtěl trochu mluvit. O víře, která jejíž podstatou nebo jejíž nedílnou součástí, možná bych řekl, jsou skutky víry. O lásce, která vyvěrá z námahy. A o naději, která jejíž podstatou je vytrvalost. Tak to první, skutek víry. Jistě mi dáte za pravdu, že je dobré věřit v Boha, že spoustu lidí věří v Boha, v nějakou existenci, něco přece nad námi je. Daleko lepší je věřit Bohu, mít v něho důvěru. A tady nám Pavel říká, že ještě lepší je, aby ta víra se projevila jasnými skutky. Není to jenom nějaká filozofie, nějaké přesvědčení, ale je to něco, co ovlivňuje, naplňuje, směřuje můj život, náš život. Je zajímavé, jak se vůbec to stalo v té Tesalonice, že se naučili takovéhle víře. A my už jsme to četli. Víme, bratři, Bohem milovaní, 4. verš, že patříte k vyvolením, nebo naše evangelium k vám nepřišlo pouze ve slovech, ale v moci Ducha Svatého a v přesvědčivé plnosti. No, oni zareagovali na slovo, které jim tam Pavel přinesl. A hned potom v 6. verši je napsáno, a vy jste jednali jako my i Pán, když jste uprostřed mnohé tísně přijali slovo víry, které jim Pavel zvěstoval, v radosti Ducha Svatého. A o kousíček dál ve 2. kapitole 13. verši je napsáno, proto i my děkujeme Bohu neustále, že jste od nás přijali slovo Boží zvěsti, ne jako slovo lidské, ale jako slovo Boží, jímž skutečně jest.
Víte, bratři a sestry, jsem přesvědčený o tom, že někde tady to začíná. Jaký máme postoj? Jak přijímáme Boží slovo? Jaký máme k němu postoj? Je to něco, co jsme jen tak zaslechli, co jsme přijali, nebo co jsme jen tak jako, promiňte mi to, slepě tomu uvěřili? A nebo je to něco, na čem jsme postavili svůj život? Co jsme přijali jako skutečně Boží slovo? Jako slovo od všemocného, svrchovaného Hospodina, který všechno stvořil a který nás miluje, který s námi chce mluvit, který nám dal svůj dopis, který můžeme číst jako osobní vzkaz Boží. Víte, když tohle člověk udělá, když přijmeme to logos, to slovo, tak se nám stane rémou. Vy, kdo znáte trošku ty řečnické výrazy, tak víte, že to logos je vlastně obecné slovo. Ale réma, to je to slovo, který mluví ke mně, který mě zasáhlo. My jsme četli, jak to Boží slovo do té Tesaloniky přišlo. Pavel tam přišel a prostě kázal. Nezdá se, že by ti Tesaloničtí uvěřili na základě nějakých zázraků a mocných činů, nic tam o tom nečteme. Možná tam byli, Pán Bůh potvrzoval různě ta jeho slova, ale my jsme tam četli, že prostě podstata bylo, že oni přijali to, co Pavel mluví, tak přijali, to je Boží slovo a na tom postavíme svůj život. A najednou jim to dávalo smysl. Najednou se jim spojil starý zákon s evangeliem. A najednou prostě bylo to něco, co se stalo základem jejich života. A tak jsem přesvědčený, že někde tady leží to jádro pudla. Přijmout slovo písmo skutečně jako Boží slovo. Jako slovo, které mluví ke mně. Které i dneska, pro dnešní den a pro pondělí a pro úterý má svůj význam. Pán Bůh mi chce něco říct. A ti Tesaloničtí to vzali vážně, postavili se na tom. No a pak čteme, jak se to projevilo. No, rozářil se jim svět. Oni totálně změnili svůj život. Zjistili, že doteďka se klanili nějakým bohům a Apolónovi a Diáně a Zeovi a já nevím komu všemu. Nebo Diovi, správně se to skloňuje. A najednou zjistili, to je nic, to jsou modly. Začali věřit Hospodinu, tomu, který má skutečnou moc. Zahodili bůžky, začali sloužit živému Bohu. Najednou totálně proměnili svůj život, změnili své hodnoty. Dokonce si nechali proměnit svůj charakter. Četli jsme tam, že zachovali víru navzdory pronásledování a právě tam v těch těžkostech se rodilo něco důležitého. A začali nadšeně mluvit o Bohu. Protože to Boží slovo, které se stalo živým slovem, je proměnilo. A byli toho plní, byli nadšení. Když takhle přijmeme Boží slovo, tak to musí mít nějaké důsledky. Když čteme Židům 11, tak to je celá kapitola, která mluví o lidech, kteří prožili skutky víry, kteří skutečně Bohu uvěřili a postavili to jako svůj základ, na kterém stojí. A tak takový Abraham prostě vyšel a nevěděl kam. Chodil po vodě už tehdy. Mojžíš, nějaký tamhle pastevec z Midiánu, vyvedl celý izraelský národ. A mohli bychom pokračovat. A tak to je taková moje otázka, jaká je moje víra, jak se projevuje. Jsou na ní vidět skutky víry. Přijal jsem skutečně Boží slovo tak, že na něm stojím pevně.
to potom má skutečně nějaké konkrétní důsledky. Třeba přijmeme jako boží vedení nějakou novou etapu v našem životě, v naší službě. Nebo dostáváme sílu být věrní ve službě, i když už jsme třeba unavení a už se nám to třeba úplně nechce. A nebo naopak dá nám to sílu třeba změnit a jít někam jinam, do něčeho neznámého. Přijmout boží plán jako můj plán. To znamená hledat odpuštění a smíření, i když mi moje hlava říká, to stejně nemá cenu. A nebo to znamená třeba povědět o Ježíši příteli, člověku, i když zase ta moje hlava mi říká, to on stejně nepřijme. Ale jestliže věřím, že prostě je to boží vůle, že prostě je to boží slovo, tak nám to dává sílu vkročit i do nejistoty, protože Ježíš jde se mnou. Tohle to ty Tesaloničtí dělali. To se naučili. A rozzářili celou Makedonii evangeliem. Tak to bylo to první, ty další dvě budou kratší. Druhé bylo námaha lásky. To první bylo skutky víry. Skutky víry. To druhé námaha lásky. Kdybychom četli o další 3 kapitoly dál, došli jsme do 4. kapitoly Tesalonickým, tak tam čteme toto, 9. až 10. verš. O bratrské lásce, tu píše Pavel těm Tesalonickým, o bratrské lásce není třeba, abych vám psal, neboť Bůh sám vás vyučil, jak se máte mít mezi sebou rádi. A takový opravdu jste ke všem bratřím v celé Makedonii. Jen vás prosím, bratři, abyste v tom byli stále horlivější. Rozumíte, Pavel jim píše a říká, jako vy se máte tak rádi, že vůbec potom nepotřebuji mluvit. Já jsem tam byl jenom 3 soboty, ale Bůh sám vás vyučil. To je krása. Chtěli byste žít v takovém sboru? My tady vidíme, jde to. Jde to. Jde to tehdy, když necháme Boha, aby nás to naučil. To znamená, když řeknu, Pane Bože, já chci vstoupit do tvojí školy lásky. On je to vyučil. To nepřišlo samo. Já si vzpomínám, že když mi bylo asi 15, 16, začínal jsem na střední škole, tak jsem nějak prožíval takovou duchovní obnovu svoji. Já jsem svůj život vzdal poprvé Pánu Ježíši v 8, pak ve 12 a pak jsem to nějak jako chtěl v té pubertě nějak jako potvrdit. Pamatuji si, jak jsem se několikrát modlil, Pane Ježíši, prosím tě, nauč mě milovat lidi. Dej mi lásku. A on to vzal vážně a posadil za mě protivného spolužáka, Jirku. Ten mi 2 roky mě prudil. Já jsem z něho nemohl. Píchal do mě kružítkem, flusou rokem po mně, kopal mi do židle, rušil, když jsem psal písemku. A já jsem se učil těžce ho milovat. A fakt jsem to bral tehdy, že mě Pán Bůh vzal, protože to tak bylo. Já jsem se fakt modlil, aby mi Pán Ježíš naučil. Já jsem myslel, že mi to tak dá, že se ráno probudím a budu všechny milovat. Ale toho Jirku mi dal za sebe. A já jsem se tam musel učit, co to znamená milovat. I když mě prudí. Tak to někdy je v tom našem životě. Pán Bůh říká, jo, chceš milovat? Tak pojď, já tě to naučím. A postaví nás mezi lidi, kde se musíme milovat a učit přijímat toho druhého. Ale stojí to za to. Milovat je někdy dřina. Projevit lásku k druhému je někdy dřina. Je to leckdy sebezapření. Vy víte, že řečtina má několik slov pro lásku. A to, které se v Bibli používá v Novém zákoně, které se používá nejčastěji, je to slovo agape. To je ta láska, která se dokáže obětovat. Která prostě miluje i tehdy, když ten druhý si to vůbec nezaslouží. A to je těžké. Námaha lásky. Námaha lásky.
A je to mnozí znáte z manželství, z kolektivu v práci, konec konců z církve. A někdy musíme z té naší lekce lásky občas udělat nějakou zkoušku. Jestli obstojíme, jestli unesu tohohle člověka, jestli mu odpustím, jestli se dokážu omluvit, jestli ho dokážu mít rád a aspoň mu neškodit, když mě prudí a je protivný. Když se učím přijímat člověka s láskou, i když mu nerozumím, i když dělá věci jinak, není ze stejné církevní škatulky, chodí jinak oblékaný, poslouchá jinou hudbu, oslovují ho jiné písně, má úplně jinou zbožnost, já mu prostě, Pane Bože, nerozumím. Ale přesto ho můžu mít rád a stává se mým bratrem a sestrou, protože Bůh ho miluje. Uneseme druhé lidi, nastoupíme, nebo možná už mnozí jste nastoupili do školy lásky, kde se učíme hledat to dobré. Konec konců je to jedním ze znaků duchovní zralosti a dospělosti. Ovoce Ducha Svatého je za prvé láska. To není dar, že bychom to dostali, ale je to ovoce, které musí nějak sklíčit, vyrůst, dozrát. To je ta cesta. Námaha lásky. Ti tesaloničtí takovýhle byli. Pavla fascinuje, že on vlastně na tom neměl moc velký podíl, on jim jenom řekl ty základy a pak odešel, ale Bůh sám je vyučil a Pavel žasne, jak je to Bůh úžasně vyučil, jak ti tesaloničtí voní na dálku. My jsme bydleli, než jsme se přestěhovali sem, tak jsme bydleli na Jasence, na Vsetíně, to je takové dlouhé údolí, součást Vsetína, končí to kdesi v horách. A tam uprostřed byla pekárna, ona byla od nás asi 200 metrů. Malinká pekárna, myslím si, že široko daleko nejmenší pekárna. Ale jak to tam vonělo. A přátelé, oni dělali úžasné vánočky. A vždycky, když to vytáhli z pece, tak to vyvezli na rampu, aby to tam vychladlo. To se tahlo celým tím údolím. A lidi nahoře vzdušné, to bylo na kopci, ta nejzaší část Vsetína, říkali, že až tam, když je příjezdnivý vítr, to bylo možná 8 kilometrů, že až tam to někdy voní. Když sbor voní láskou, když církev voní Kristem, to má dopad. To má dopad. Pojďme vonět láskou, pojďme vonět Kristem a bude to mít dopad. A to třetí, takže to první byly skutky víry, druhé námaha lásky a to třetí vytrvalost naděje. 1 až 10. Lidé sami vypravují, jak jste nás přijali a jak jste se obrátili od model k Bohu, abyste sloužili Bohu živému a skutečnému a očekávali z nebe jeho syna, kterého vzkřísil z mrtvých, Ježíše, jenž nás vysvobozuje od přicházejícího hněvu. Já nevím, co všechno jim ten apoštol Pavel za ty 3 soboty stačil vysvětlit. Očividně toho bylo hodně, ale asi jim nevysvětlil úplně všechno. Přesto tihle lidé očekávali, měli naději, viděli to, co je před nima. Viděli to krásné, to, co Bůh udělal. Oni přijali, tak jak jsem říkal, postavili se na tom evangeliu, Ježíš je Mesiáš, který za mě zemřel, který mě vybojoval věčný život, který mě odpustil všechny hříchy a připravuje mě své místo v Božím království. No to je úžasná zpráva, která přebije všechny zprávy o válkách a korupcích a já nevím o čem všem. Oni byli nadšení. A nejenom, že to nějak přijali, ale oni měli tu vytrvalost. Oni to dělali navzdory těžkostem. Oni žili ve velmi těžké situaci. Byl to
v době římské nadvlády. Pravděpodobně za císaře Néra. Vy víte, co to bylo za potvoru. Neměli to jednoduché. Ale přesto měli vytrvalost. A byli tak fascinovaní tím pohledem, co Bůh pro ně připravil, že prostě o tom museli mluvit. A nemyslím, že o tom prostě mluvili jak blázni všude kolem, ale prostě z nich to zářilo. Oni měli naději. A ta naděje jim dávala pokoj do života. Přicházely těžké věci. Nejistoty, nemoce, zápasy. Ale oni se dívali dál, oni se dívali výš. A bylo to tak markantní na nich, že ty ostatní lidé sami vypráví, jak ti křesťané v Tesalonice přijali evangelium, obrátili se k Bohu, aby sloužili Bohu živému a skutečnému a že očekávali z nebe jeho syna. Bratře, sestry, jaká je naše naděje? Jaká je moje naděje? Co šířím? Co vyzařuji? Proč křesťané my často vyzařujeme úplně stejnou blbou náladu jako většina společnosti kolem nás? Jako bychom neměli Krista. Jako bychom neměli tuhletu úžasnou vizi. Jako by Pán Bůh pro nás nepřipravil věčnost v Božím království. To říkám i sám pro sebe. Já jsem první ten, kdo často čte noviny a pak potřebujeme možná číst víc Bibli než noviny. A víc se dívat k Bohu než na televizi. Protože tam dostáváme tu naději. Tam vidíme toho, který pro nás zemřel, který nás miloval až za smrt. Tak, bratři a sestry, to je něco, co mě fascinuje na tesalonickém sboru. Je to něco, co mě fascinuje na církvi. A žiju v církvi už 56 let. V církvi jsem prožil lecos. Přesto mě církev fascinuje, protože přesto, že jsou všelijaké pády, jací jsme všelijak pokroucení lidé, přesto nás Bůh miluje, přijímá, stále znovu začíná, dává novou naději. Pořád s námi chce mluvit, pořád nás chce vést. Pořád má otevřenou náruč a říká, pojď ke mně. Já ti dám radost, já ti dám odpuštění, já ti dám milost, já ti dám naději. Nemusíš chodit ubrblaný tímhle světem. Můžeš šířit pokoj, protože ten pokoj dostaneš ode mě. A tak to přeji, bratři a sestry, vám i sobě, abychom přijali Boží slovo jako slovo skutečně Boží, abychom četli Bibli a postavili se na tom, aby na tom se upevnila naše víra. Abychom vstoupili do té Boží školy lásky a abychom hledali u Boha tu naději, aby to bylo vytrvalé. A potom budeme prožívat sami pokoj navzdory nepokojné době. Tak to je to, co jsem vám chtěl dneska povědět, s čím se s vámi sdílet.